Ladies and gentlemen, welcome aboard official Nest Airlines Flight 98. Yo. Zdravíte Indy a V. Chceme tě pozvat na akci, která se koná 28.4. v České Lípě. Koukej do Valy. Jedná se o taneční akci, kde se sejdou různý taneční styly. Budeme jamovat, budeme betlovat, prostě bude sranda. Pak nás čeká afterparty v klubu Prdel, kde bude prostě ohromná prdel. Ty vole, takže pojď s náma, přijď dát kopky, prostě zabetlujeme, zajamujeme. Ohromný srandy kopec prostě a vůbec nevím, protože já jsem blbec. Prostě přijď podpořit tanečníky, přijď ukázat, co je v tobě, nesmíš chybět. Čím víc vás bude, tím lepší akce. Těšíme se na tebe. Jo. Beef a Indy. A Indy, protože tahle akce bude bomba, takže neseď na prdeli doma a větší skills je v televizi Nova. Měj se. Čus. Čejo.